Jo, čekej. Takže zde lidi, já vás vítám u druhého videa z Minecraftu. A je to Survival Games. Mohlo by vás to bavit. Je to Annihilation na Survival Games serveru. A jsem tu společně s Lolakem. Jo. Počkej, já si jdu dát do čestky věci. Akorát. Ne, nic tam nedávej, já si to tam dávám, protože to nevadí, ať to veme, ale já to tam dal akorát, že se mi to nechce dávat do tam té čestky. Protože tam by to dáš a je to pryč. Čekaj, já si ještě natěžím malouny. Čekaj ještě, já si ještě... Já asi tak A8, ale... Jím a přitom hážu malouny. No. Může mít. Akorát nevím, kde je střed. Já tě vidím. Počkej, já si ještě enchantnu meč. 7. Doufám, že mi padne aspoň dostrost 2, nebo 1. Či dostrost. Síla ohně. Far aspekt. Ostrost 1, nerozbitnost 1. Čili teď jenom kudy se jde k Nexusu. Jakou cestou? Víš, co to tady zase vytvořilo za krám? Tak může mít. Jo. Tak nevíš, kde je střed? Kde je střed? Tak na ní pojď. Tak počkej. Ty to nevíš, nebo jo? No. Ne, tam tu, no. Tudy může mít akorát na Nexus někomu. Tak. No, ty máš silnější meč, takže mě budeš kryt, no. Ale čekej. Já si tam ještě musím najít. Tady si dám stop. Já vidím tamhle nahoře někoho. Ne. Tam dole není střed, to je boss. Ty máš luk? Tak to sej mi tamhle toho nahoře. Nahoře. Jsem jo. Ještě jednu ránu. Ještě ty jsi levej. Je tu, hej. Sakra, mám půlku HP v říti. No kopej. Okay. Já vím. Hele, tamhle. Modrej. Jo, hej, tamhle ten si vzal ty jeho věci, dobře. Pomohlo to dobře. Jdeš? Jo. Jak všichni jdou na střed, protože teď bude boss, no. Neřeš, teď je boss.
Hej, ze shora střílí někdo. Já podpálím mě zmetek. To co? Kurňa. Zdrhám, tam jich je asi 6. Použijem proti něm bose. Já, to je zmetek, ten boss. Jo, oni tam podpalujou. Vím. Proč ten boss jde po mně? V té čestě nic není. Hej, oni schodili z toho ze zhora. Pojď. Hej, víš, jak nahoře stavil ze dřeva, tak oni ho schodili, já mám tu dřevo. Tak pojď. Hacker. Tak tohle video bude na 10 minut, to dám. Odražení. Tak toto video bude tak 10 minut. To bude taková menší ukázka z Annihilation. Jak to hraju já. Je to Annihilation. Neřeš. To bude 10 minut, menší ukázka. A pozor. Hele, zelenej. Tady byl zelený, ale bohužel fakt jenom byl. Jdeš? Počkej, my to musíme vzít tudy. Tady vidíš, ty mě nevidíš, pojď zpátky. Jo, tak pojď. No, tak pojď sem nahoru. Za mnou. No, tady máš něco blok. No, se ti hodil. No, pojď. Tady, u toho Avsom. Jo, spad jsem, on mě schodil. Pojď mi pomoct, jsem měl lukem. Jsem tu, hej, oni mě nezabili. Jo. Někdy těží Nexus červeným, nějaký genius. Tak já jdu na zelený. Jsem tam, kde jsme se viděli naposled. Po mně někdo střelil, rovnou mě zabil. Jako podpálil a schodil. Tak to nebyla ukázka z Annihilationu, jak hraju já a Lolako. Tak já se s vámi loučím pro tohle video a čau.